Dobrý den. Čistička vzduchu Lanaform, model Home Air Filter, je také plnohodnotnou čističkou vzduchu. Filtry v ní jsou v jedné komplexní kazetě, je tam HEPA filtr, je tam uhlíkový filtr a fotokatalytický filtr, který reaguje s UV lampami, které jsou uvnitř. To je výborná funkce této čističky, že má v sobě UV lampu. Je to takhle v jedné kazetě, která se do čističky vkládá nezvykle ze spoda. Tak a je hotovo. Nemusíme měnit nic zvlášť, jednou ročně celý tenhle filtr jenom vyměnit za nový. Ovládání je tlačítkové, není to dotykový. Má to jednu rychlost, druhou rychlost, třetí rychlost. UV lampy jsou zapnutý automaticky uvnitř, vypínatelný ionizátor vzduchu a časovač na vypnutí přístroje 1, 2, 4 a 8 hodin. Čas se dá nastavit, kdyby někdo.